Ahoj, tady je Radžníš. Já vás srdečně zdravím. Vítám vás na kanále Všechny barvy života Radžníše Pranapaty. A jsme teď v pořadu, ve kterém se můžeme podívat na to, co vás čeká v září roku 2019. Budu vykládat tarotové karty a pana Rohlíčka. Ty jsou dostány na The Game Crafter. Ale než se dostanu k jednotlivým výkladům, tak mi dovolte v rychlosti shrnout novinky. A jednou z nich je, že jsem začal tvořit e-zin, magazín Všechny barvy života na mém webu. A pokud byste chtěli odebírat z něj články, tak si stačí přidat do své čtečky RSS kód, který najdete na mém webu. Další věcí je, že jsem minulý měsíc začal tvořit pro své patrony vícero pořadů. Pokud by někdo z vás chtěl vstoupit do programu Patron, tak je to možné a odkaz naleznete v popisku videa. Tímto bych chtěl poděkovat všem svým dosavadním patronům za jejich trvalou péči, protože bez nich by tento YouTube kanál nemohl fungovat tak, jak funguje. A pak je tu ještě jedna věc. Včera, pokud se díváte na den, na tento pořad v den publikování, jsem přihodil na web nový výklad, který se jmenuje Proč na něj nemůžu přestat myslet. Na mém YouTube kanálu jste mohli vidět tedy speciál a tento výklad si můžete objednat i jako svůj osobní. No a tou poslední starou novinkou je to, že jsem už dal do prodeje knihu Grožňanské mystérium, takže pokud jste terapeut, pracujete s minulými životy a potřebujete nějaký nástroj, tak Grožňanské mystérium může být to pravé ořechové. K této knize jsou také stejnojmenné karty Grožňanské mystérium, přičemž pokud chcete vykládat karty jenom sami sobě, tak pak vám bude stačit tato kniha, protože obsahuje i ty kartičky a je možné si je vystřihnout. Kniha je k dostání na Amazonu. Tak to je z novinek všechno. Než se pustím do výkladů pro jednotlivá znamení, tak mi chodilo pro tentokrát vzít karty jak nahoře, tak dole. A podíváme se na to, co je společné pro všechna znamení. Tak já si je tu zamíchám. Takže co budeme mít společného v tom měsíci září? Brána do tmy. Taky šoupneme sem. Já se posunu trošku. A brána do tmy. A vy se na ní můžete podívat, já se tadyhle na ní budu ladit. Princip nahoře světlo, což znamená, že po nás se z hůry chce, abychom si ve svém životě uvědomovali světlo. Nehledě na to, co se v našem životě děje. Nehledě na to, jestli stojíte ve tmě, nebo stojíte ve světle. Když budete ve tmě, máte se ladit na světlo uvnitř sebe. Můžete si dělat meditace třeba na plamínek svíčky uvnitř svého nitra a můžete se snažit tu svíčku, aby zářila víc a víc v té vaší tmě. Můžete si představit, že sami jste lucernou, která svítí do tmy a ozařuje vaše kroky. A pokud jste ve světle, tak víc za to světlo děkovat a uvědomovat si, kolik podpory se vám dostává od okolí, třeba energetické podpory, že není úplně samozřejmé, že ji dostáváte, a že není třeba úplně samozřejmé, že vás v okolí nikdo nestrhává dolů a podobně. Takže je to o té kvalitě toho světla v našem životě.
uvědomit si ho a aktivně s ním pracovat. Pokud jste světelní pracovníci, vrátit se ke svým zasvěcením, energetickým naladěním, vytáhnout symboly, oprášit symboly, začít u sebe a oblékat se do těch symbolů, přetahovat je přes sebe, abych si navýšil svoje vibrace, začít je používat v praktickém životě, navyšovat vibrace a teď mi chodí místa, kde žijete, postupovat vlastně od nitra ven postupně, tedy nezačínat od světa a od velkolepých akcí za světový mír a podobně, ale vrátit se jakoby k sobě, začít v sobě to světlo opečovávat, posilovat ho, začít v té své vlastní zahrádce a teprve až, když jsou mé vibrace dostatečně silné, já jsem v tom svém životě ukotvený, tak nechat přelévat ty vlny světla do toho svého okolí, ale nikoliv, pokud není můj život dostatečně prosvětlený, abych své světlo posílal na druhou stranu světa. Samozřejmě záleží na tom, kde ve svém duchovním vývoji stojíte, jak to vy sami cítíte, a nicméně ta informace světlo, to všechno mi to teď tady takhle chodí, takže asi není náhoda, že se teď díváte. Princip dole, připravenost přijímat. To je něco, co už vy sami žijete, anebo už víte, že byste to měli žít. Že to teď není o tom, odmítat to, co k vám přichází. Ať už je to dar, který dostáváte, to jsi neměl dělat škodu, nebo ne, ale díky za to. Připravenost přijímat je, že přijmu všechno, co mi přichází darem od druhých lidí, ať už je to skutečný hmotný dar, nebo je to jejich péče, jejich starost. Připravenost přijímat změny ve svém životě, něco v duchu, že svět se mění a my s ním. Připravenost přijímat změny, životní okolnosti, chodí mi i složitost světa. Připravenost přijímat složitost světa, bez toho, aniž bych mu musel nutně porozumět. Připravenost přijímat. Co tam ještě vy cítíte? Mám tam určitě taky něco chodí. To není, že by mě všechno muselo chodit tady. A vám se tam můžou taky otevírat ty vhledy. Nicméně, když začnete posilovat to světlo a začnete být připraveni víc přijímat, začne se ve vás rodit neochota se narodit. Což je zajímavé, že pracujete se světlem a pracujete s tím, abyste přijímali to, co k vám přichází, a přesto se z toho rodí neochota se narodit. Ta neochota se narodit není čistě věcí toho, že byste si nepřáli znovu inkarnovat. A to se dotýká drobných kroků ve vašem životě. Neochota někam vyrazit, neochota něco nového objevit, neochota, ale když tady máme tu neochotu se narodit, tak to ještě neznamená, že je to negativně zabarvené, nebo že je to výtka. Konec konců nás to má přivést k bráně do tmy. Nemá nás to přivést k ještě většímu světlu, k ještě větším zářivějším zítřkům, ale má nás to přivést k tomu, že neochota se narodit může být nevědomá touha něco v životě zakončit. Brána do tmy. Můžeme mít z ní strach, můžeme mít strach z toho, co se před námi otevírá, ale zároveň to může být naše nepřipravenost přijmout konce ve svém životě. Přijmout smrtelnost.
teď se mi vybavuje, že třeba poslední měsíc kolem mě se hodně vyrojilo lidí, kteří prošli velkými zdravotními komplikacemi. Od mozkových příhod po infarkt. Přijmout svoji smrtelnost, protože když přijmu svoji smrtelnost, začnu se vztahovat k sobě trošku jinak. A přestanu se třeba tolik hnát, nebo udělám nějakou změnu ve svém životě. A nebo taky ne. Nebo to taky může být jenom informace, že ji mám prostě přijmout, bez toho ani bych musel nutně něco měnit. Tak brána do tmy je otázka, co nám přinese v těch jednotlivých výkladech. Já se na to nebudu vědomě zaměřovat. Tu kartu tam budu mít ale celou dobu položenou, aby nám energeticky zasahovala do těch výkladů. A uvidíme, jestli k tomu ještě přijde nějaké speciální poselství pro každé to znamení. Nezapomeňte, že se na video můžete dívat podle svého slunečního znamení nebo podle měsíčního znamení nebo podle toho, jak vám to přijde. A stejně tak, pokud si chcete pourovnat třeba záležitosti ve své rodině, můžete se podívat na video třeba pro svého syna, abyste pochopili jeho motivace nebo jeho úhel pohledu na to, jak ty věci vidí, jak to má. Abyste si ten svůj rozšířili a třeba ho přijali. Tak to mi tam ještě chodí. Tak. To, že si můžete pořídit svůj výklad v mém e-shopu, to víte. rajnishpranapati.net Stejně tak jako nějaký pěkný dálkový proces nebo online seminář. Takže pokud by někdo chtěl, v popisku videa jsou všechny důležité odkazy. Tak, a já už to nebudu zdržovat a můžeme jít na jednotlivé výklady. Užijte si to. Kopci, já vás srdečně zdravím a vítám vás u vašeho výkladu. Tak co vám budou chtít karty povědět? Přáli byste si trošičku víc štěstí, zdá se. Už máte asi všeho dost, tak nějak se říká, tak kde se to kolo štěstí začne hýbat v můj prospěch. Nevím, mám dojem, že opravdu teď ta chvíle jako není, kdyby se to tak mělo stát. Konec konců v tom, jak ty karty padly, tak mi přijde, že není prostor pro nějakou změnu, že si to tak jako v hlavě sumírujete, jako že by nějaká změna mohla být, ale jsou to jako představy, které nejsou vůbec jako založené na nějakém. Jako hodně to plave ve vzduchu. Když si vezmete, že tady máte velekněze, který se vznáší ve vesmíru a je součástí nějaké představy, když si uvědomíte, že tady je 8 holí, které lítá ve vzduchu a pan rolíček o nich vlastně sní, když si uvědomíte, že vůz je o dvou vznášejících se kosmonautech ve vesmíru, tak to není moc jako ukotvený výklad. A je celkem jedno,
jestli to je ukotvené nebo ne. Tady je těch 8 holí, které velkou rychlostí sviští. A tady máme 5 mečů. A já ji vnímám jako pokračování toho svištivého pohybu, jo? Že tady se sypou hole, tady už se sypou teda meče, protože hole najednou jako kdyby získali jinou kvalitu. Spíš takovou, o bože můj, co se to děje, o bože můj, protože tady pan Rohlíček je opravdu konsternovaný z toho, co se děje, ale ty meče jsou přitahovány tou planetou, tou zemí. Takže konec konců ono se to uzemní samo, možná právě proto to není špatné, že to není uzemněné. Pod kartou sílami přijde, že něco si jako vybojujete. Něco si vybojujete, vlastně si něco vydupete ze země. I mi chodí, že to jsou odměny farmářům téměř. Jakože farmáři, tedy všichni ti, kteří si něco zasadili a o něco pečovali, tak jako kdyby skutečně měli teď z toho ty zisky. U toho Mánka mám teď dojem hodně té zemitosti v té jeho suknici, která mi teď v tomhle nastavení přijde jako ochrana, že vlastně si ji zamaže, jo? Že se pustí teda do té těžké práce. Tak já se teda pustím do té práce. Když by to byl zubař, tak pustím se do trhání těch zubů a budu celý od krve. Až budu celý od krve, možná to teď přeháním. Ale jo, je to takové jako zaujetí. Tak já se pustím do té práce, tak já teda zabojuju. Tak já... A to je proto, že vlastně přenášíte do pozemské roviny a snahu docílit nějakých svých ideí, které lítají ve vzduchu. Takže vlastně vám ideje pomáhají jako takové světlo na dlouhé cestě životem, tohleto světlo, a protože cestu životem vnímáte jako bránu do tmy, temná planeta, ke které jsou přitahovány meče, jako těžkou vnímáte tu realitu, ale přesto světlo vašich ideí vám pomáhá vyhrnout si rukávy, vzít si tu suknici a jít se umazat od těžké práce, která není tím, co jste chtěli, ale je vlastně prostředkem k vašemu šťastnému životu. Tak já se poperu s tím životem tady a teď. Já to zvládnu. Produchovním to hodně. Ty fialové vlasy toho mága jsou obtočené kolem celé karty. Získám tím obrovskou sílu. I mi tady chodí, že mnoho z kopců mohlo mít v minulosti problémy jako s tím, když viděli někoho s velmi bujnou kšticí. Že jim to vadilo. Ať se to projevilo jakkoliv, třeba tím, že byste ho nejradši ostříhali, nebo že jste měli k jeho vlasům nějakou poznámku, co to má jako na hlavě, nebo a podobně. Protože vlastně vás provokovala ta jeho energie, ta jeho síla, to, že se mu daří zhmotňovat to, co si přeje, a bylo jednoduché říct něco jako dlouhé vlasy, krátký rozum. Něco v tom duchu. Tím nechci nikoho tady osočovat, spíš jenom, že mě ta karta přitáhla hodně a ona konec konců říká, že se vám podaří jako získat tu sílu a pak vám přestanou méně vadit projevy druhých lidí. Ještě mi tam chodí, že se vám druzí mohou zdát velmi, velmi, velmi extravagantní a říkáte si proč, jsou tak extravagantní, protože tady je u vás hodně cítit taková neochota, jak bych to popsal, je tam strach, že vás lidi nebudou mít rádi, proto se bojíte být výstřední, protože si myslíte, že když budete výstřední, že se nenajde už vůbec nikdo, kdo by vás mohl mít rád. Proto se vlastně bojíte být sami sebou a proto vás vyvádí z míry všichni ti, kteří jsou sami sebou a jsou svoucí, řekněme. Jo. No tak ten mák mě teda úplně takhle jakoby vtahnul, tak se zkusím teď z něj dostat ven. Je tady
spojení nějakých dvou žen, dvou kamarádek, dvou společnic. Jedna, která je veselější, druhá je, která je zasmušilejší, jedna, která je optimističtější, jedna, která je přísnější. Tyhle ty dvě kamarádky se snaží porazit nějakou konkurenci. A zároveň se mohou v budoucnu stát rivalkami. Přičemž to nemá v záměru ani jedna, nicméně ta Královna mečů mi přijde rychlejší. A tím, že je rychlejší, tak v mnoha směrech vítězí. A hodně z kopce tady je cítit zdravotnictví. Jako, tady vnímám tady postup nějaké zdravotní sestry, jakože se stane odbornou zdravotní sestrou. A ta druhá, jako kdyby zvítězila ve vztahovém rozměru, jako kdyby třeba si vzala lékaře nebo něco v tom duchu. Přičemž to nějak jako rozmetá ty jejich společné cesty. Ale nemuselo by. Nemuselo by. Dobře, vezmu teď kartu zlatého kartopáru, uvidíme. Posvátný dobytek, čas Velikonoc. Takže o Velikonocích příštího roku se může spoustu věcí pohnout v tom, o čem jsme tady hovořili. Co si vykoleduješ, závisí od velikosti tvé pomlásky a umu přednést verše. Odborná sestra. Takže ještě mi tady chodí jako vzdělávat se prostě. A nechej být, co není tvé. Nevím, co vám tam chodí. Sedm pokladů, sedm dětí. Rodinné neštěstí, to je tohle v prostředku. Zásah osudu jako boží pomoc, je to vlastně ale pomoc. Nesuď, budeš souzen, to je přesně tahle karta. A to stačí, tlachání k ničemu nevede, otčenáš. Takže vlastně vám nezbývá nic jiného, než se pomodlit. Takže tlachání je teď o ničem. Ať moje, ať vaše, ať tlacháte o čemkoliv, s čímkoliv, s kýmkoliv. Prostě teď se ty věci dějou, osud zasáh, a do těch Velikonoc to bude prostě všelijaký, tak to nechte probíhat, nechte to bejt, zaměřte se na těch svých sedm pokladů, na svých sedm dětí. Uvědomte si, že prostě rodinný neštěstí má nějaký hlubší význam, tečka, a nikoho nesuďte. No a my se uvidíme příště. Pa, pa, pa.